Rudolf Luskač, Odkaz lovce Tajdi, část 22, poslední. Slepé údolí bylo konečně zbaveno nimbu tajůplnosti a záhada pokladu byla rozřešena. Tato skutečnost působila na každého z nás jinak. Olek se blaženě usmíval, zapisoval údaje o nálezu do tlustého sešitu a pak vyjmenoval opatření, která bude nutno učinit. Pro něho bylo samozřejmé, že zde zůstane, aby pokračoval v průzkumu, zjistil velikost zásob molybdenitu a našel dostupnější cesty do slepé doliny a... Nechtěl byste, příteli, šťastný objeviteli a ženichu, tyto úvahy přerušit a věnovat se poněkud všednějším věcem, vpadl mu do obšírného výkalu Čižov. Ale, Petře Andrejviči, chápejte, že... Čižov mu nedal opět domluvit, zavrtěl hlavou a zvedl výstažně prst. Pst, slyšíte to vrčení? Naslouchal jsem a skutečně od někud znělo sotva slyšitelné vručení. To dělá hlad, vysvětloval Čižov. Bouří se mi žaludek. Rebeluje, a není divu, že již dva dny nedostal to, co mu náleží. Ve jménu uklidnění důležitého orgánu v mém těle žádám vás, Olegu Ivanoviči, zanechte dalších řečí a vysvětlování a vraťme se okamžitě do tábořiště. Všichni potřebujeme odpočinek a pořádnou posilující stravu. Nemluvě o tom, že jak nález pokladu, tak i vaše zasnoubení musí být slaveno tak, jak si obě zaslouží. Dal bych o svém návrhu hlasovat, aby... Podřizují se i bez této procedury, skočil do řeči teď Olek a provinile zamrkal. Cesta do tábořiště rychle utekla. I zdáli nás vítali psi radostným štěkotem. Starobor nám běžel stříc, stále ještě pokulhávaje a vyčítal nám, že jsme ho nechali tak dlouho ve starostech o naše životy. Samou radostí nad zdařilým ukončením výpravy nevěděl zapřísáhlý mediodobíce, co vzít dřív do ruky. Pak zaujal vážný postoj a pravil se zářícím obličejem. Pověrčivé povahy by řekli, že jsem vyzýval osud, když jsem předem připravil pravou hostinu. Ale já, člověk zdravého úsudku, jsem byl přesvědčen, že vnuk slavného předka je výtečný badatel, že dovrší jeho dílo a splní jeho poslední vůli. A že našel i nevěstu? Není divu. Kdo by se k němu líb hodil, než vnučka přítele jeho děda? Starobor totiž po dobu naší nepřítomnosti vůbec nezahálel. Zastřelil několik skáních kurů, nalobil pstruhy, nazbíral hříbky a vyudil zbytek medvědí kýty. Za chvíli byl prostřen improvizovaný stůl a celá naše společnost zasedla k zasloužené hostině ve stínu skal, které tak dlouho chránili své tajemství. Příštího dne jsme se rozhodli vrátit se do Vertlovky. Týkalo se to jen tří účastníků. Čižova, který musel být přítomen na krajské konferenci, Starobora, jehož volali povinnosti v Kolchoze a mne. Moje dovolená se chýlila ke konci a do Leningradu bylo daleko. V horách nadále zůstal Olek, aby provedl potřebné výzkumy. Tamara prohlásila, že zůstane po jeho boku a bude mu pomáhat. A konečně zůstal i Jemenka. On se postará o zásobování čerstvou zvěřinou, rybami, ale i o bezpečnost. Ostatně musel zde zůstat i jako průvodce pro případ dřívějšího návratu, než sem přijdou pracovníci, pro které si Oleg psal. Přípravy k našemu návratu do Vertlovky trvaly celé dva dny. Třetí den jsem šel s Olegem do Slepého údolí, abych ještě jednou pobyl v tomto kameném, nyní již tajů zbaveném světě. Stál jsem chvíli u Čertova Oka a pak jsem se váhavě ponořil do jeho osvěžujících vod. Olek i Jemenka stáli na břehu připraveni hodit milano, kdyby náladové vody se zase pokusili mě pohltit. Jenže nic takového se nepřihodilo. Hladina zůstala klidná jako zrcadlo, neboť ani jediný vánek nerušil klid okolní kamenné klenotnice. Vštípil jsem si do paměti tento zapadlý svět, skrytý, tajuplný a ještě neprobádaný, v němž byl nalezen poslední článek druhého řetězu. Když se dávní předkové jemenky skláněly před tajemnými silami přírody a považovali zjevy, které se odehrávaly v jezerech podobných čertovu oku, za působení zlých duch duchů a dňáblů. Dnes jsme se osvobodili od pověr a předsudků a smějeme se všemu, co kdysi strašilo jinak chrabré lidi. Kdyby Evenkové byli znali slepé údolí, byli by je určitě nazývali údolím vodního ďábla. Sám jsem nebyl dalek věřit v nějakou předpotopní obludu, která se schovávala ve zrádných vodách, když mě jezero při první koupeli div nepohltilo. Nyní jsem stál na břehu, osvěžen koupelí, lituje, že jsem zde neskusil rybářské štěstí. Snad přece by se mi podařilo ulovit nějakou zvláštní rybu. Jedenka se smál a přislíbil, že to, co jsem zanedbal do žene, a sdělí mi písemně výsledek až do Leningradu. Z vrcholků hor se ozýval křik. Jestřávý párek se vznášel ve vzduchu a letěl na lov. Chvíli jsem se ještě rozhlížel po údolí. A když jsem se vracel k jeskynímu otvoru, zdálo se mi, že jsem překročil práh, který dělí dnešní svět od pradávných dob kdy lovci mamutů zde hodovali při zářících ohni. Ale padl výstřel. A několik vteřin na to druhý. Zaznělo to z ohromné kamenné hradby, jako když pukají kaštany ve svých zelených slupkách. Docela nevinně a hravě. Pohledal jsem na své soudruhy. Napadla nás zřejmě stejná myšlenka. Co se jen mohlo přihodit, že někdo z našich společníků střílel, snad někde za skalami lovil neunavný starobor. Nicméně se, jsme si s výstupem do šachty a schůzí chodbami pospíšili. Když jsme opouštěli zpěvavou jeskyní, ovanul nás teplý vzduch. Podzimní den byl jako za parného léta. Skály se rozehřály, mouchy a jiný hmyz bzučel a kde si za skalními vrcholky se rozléhalo volání. Volala to žena. Olek se rozběhl po úzkém kamenném můstku, který stvořila příroda nad strží a ztratil se nám z očí za skalním výstupkem. Procházel jsem právě tento nebezpečný přechod za jemenkou, když zazněly zlobné výkřiky a hned na to rachot dalších dvou výstřelů. Jemenka několika skoky dosáhl pevné půdy a v běhu strhl pušku s ramene příštím okamžiku rovněž zmizel za skálou. Když jsem za několik okamžiků konečně vyběhl na skální plošinu, naskytla se mi překvapující podívaná. U velikého balvanu se krčila kamera. Opodel stála dvě neznámá vousatá individua se zvednutýma rukama. K tomuto postoji byli přinuceni třemi muži ve stejnokrojích bezpečnostních orgánů, kteří na ně mířili karabinami. Scénu doplňoval Olek Jemenka. První běžel, co mu nohy stačily k tamaře a druhý šel sáhodlouhými kroky k dalšímu neznámému, zřejmě tunguskému lovci, jenž stál vedle pracovníku bezpečnosti. Stalo se totiž, že poslední dva členové zákeřnické tlupy Pugovkinovi nás po dlouhé době vyslídili a přišli do Surunganských hor. Naše klamné značkování cesty je zavedlo do močálů a div je nestálo krky, byli však znalí tajgy a po velké námaze se z bažin přece jenom dostali. Několik dní odpočívali, pak s houževnatostí, se kterou pěli na uloupení pokladu, hledali stopy naší výpravy. Našli ji teprve po dlouhém slídění a pochopili, že jsme jim nalíčili past. Proklínali svého kumpána Šulgina, o kterém nevěděli, že již drahnou chvíli leží v chladné zemi. V runganských horách si zpočátku nevěděli rady. Směrové značky chyběly, proto bloudili, až konečně trus, zanechaný našimi koňmi, jim ukázal směr cesty. V předpokladu, že se jim podaří navázat spojení se Šulginem, utábořili se na zapadlém horském palouku a pak se vydali pěšky na zvědy, aby zjistili, kde leží naše tábořiště. Nebyli však obeznalí s horskou stezkou, ukvapili se a svezli se za romadou kamení hlučně na horskou lučinu. Zestála Tamara, jež si vyšla na lov a střelila jednoho tskáního kura. Odstli se v její blízkosti tak nečekaně, že dívka překvapením vykřikla a oba záškodníci pochopili, že neopatrným jednáním prozradili svou přítomnost. Byli na vahách, co učinit a proklínali šulgina, který se zřejmě o ně staral. Rozhodnutí jim bylo usnadněno neboť po úzké cestě zazněl dusot koní a na polouku se objevili čtyři jezdci. K svému nevýslovnému úžasu poznali v nich příslušníky bezpečnostních úřadů. V bezmocné zlobě strhli z ramenou své pušky, ale tu již zaduněli dva výstražné výstřely a zaznělo hlasité, neúprosné povely. Ruce v zůru! A tím byl osud dvou lupičů spečetěn. V úřadovně Leningradské bezpečnostní služby vyslýchali notorického záleče a milovníka lehkého výdělku Bundusova. Byl přistižen při prodeji drahoceného prstenu. Podle záznamů a oběžníků vyšetřující úředník zjistil, že prsten pochází z bytu geologa Olega Ivanoviče Feklistova, do kterého se neznámí pachatelé vloupali, ale ku podivu od ciziny jen několik málo drahocenost. Případ zůstal dlouho nevyřešen. Bundusov tvrdil, že prsten dostal do takzvané komise k prodeji. Dlouho se zdráhal jmenovat osobu, která mu prsten svěřila, až konečně poznal, že svou tvrdohlavostí si jenom přitěžuje a udal jméno. Bezpečnostním úřadům byla tato osoba známa. Byl to Kalsonov bývalý majitel podřadné hospody, kde se za carského režimu scházel tehdejší polosvět. Nyní pracoval občas jako výpomocný číšník a ucházel se o důchod. Byl podezřelý z překupnictví kradených věcí. Ještě téhož dne byl Carlsonov předveden a konfrontován s Bundusovem. Houže na tě zapíral, ačkoliv ho jeho společník usvědčoval. Byl ponechán ve vazbě, a při prohlídce jeho bytu se našly i ostatní šperky uloupené z geologova bytu. Pod tíhou důkazů jmenoval pachatele, kterého doporučil Pugovkinovi, pravému strůjci vloupání bývalého Vetešníka a pokoutního obchodníka s drogami Kropivkina. A ten po dlouhém zapírání konečně přiznal, že se s Šulginem vloupal do bytu Olega Feklistova. Touto výpovědí se však vyšetřující úředník, poručík Siderov nespokojil. Dotazoval se, proč odcizil pouze několik šperků a proč přeházel téměř celý byt a co tedy vlastně hledal. Kropivkin pokrčil rameny a posměšně řekl, že jeho společník Šulgin byl podivín, neboť si představte, že hledal knihu. Patřil prý asi mezi tak vášnění milovníky knih, že se i vloupáním chtěl některý zmocnit. Poručík Siderov měl však na podobné vážně svůj názor. A když zjistil, že Olek odejel na Sibiř, vyhledal ho strýce. Biolog návštěvníka velmi pozorně poslechl a vysvětlil význam uloupené knihy básní Puk Puškinových a oč vlastně šlo. Za několik dní byl Pugovkin vypátán a zadržen v Irkutsku. <kohem> Starý lišák zapíral, Tvrdil, že je řádným občanem, skromně žije z důchodu a pomáhá podle sil a možností v místním kožešinovém družstvu při odhadu kožešin, aby si trochu k důchodu přivydělal. Zkušení bezpečnostní úředníci se však nedali oklamat a velmi podrobně prohlédli byt tohoto řádného občana. Kromě spousty drahocených kožešin našli velkou částku peněz jejich původ Pugovkin věrohodně nevysvětlil. Na dotaz, kam ukryl knihu, jejíž uloupení zbytu Olega Feklistova organizoval, tvářil se nechápavě. Prohlásil, že je sice bibliofilem, ale veškeré knihy poctivě koupil a dokonce se roztrpčeně tázal, o jakou knihu zde vlastně běží. Když uslyšel, že se hledá svazek puškinových básní, dal se do drzého smíchu. Jak? Takovou knihu, že by dal uloupit? Má ve své knihovně všechny svazky básní a prózy Puškinovi a není pominutý, aby se dopouštěl hrubého činu kvůli knize, která ani není unikátem, na své výpovědi trval. A protokol a v protokolované výpovědi Leningradského trojlístku Bundusova, Karlsonova a Krikop Kripivkina označil za pustou klevetu a výmysl a žádal dokonce konfrontaci s těmito osobami. Na tom vyšetřování uvízlo a irkutské orgány stály před těžkým úkolem nalézt proslulý svazek básní. Věci se ujal jeden z nejlepších pracovníků, Lisičkin, a provedl novou, velmi důkladnou prohlídku bytu bývalého velkou obchodníka. Strávil dva dny v pokoji, kde byla obsáhlá knihovna, prolistoval všechny svazky. Prohledal ještě jednou důkladně celý byt, ale hledanou knihu nenašel. Došel tedy k názoru, že Pugovkin knihu v domě nemá a zamišleně hleděl oknu. Mimoděk vzal z psacího stolu tenkou knihu, vázanou v červených deskách, na níž byl vytištěn nápis Standardy kožešin. Pugovkin patrně příručky často používal a proto jí měl po ruce. Když ji Lisičkin otevřel a prolistoval, zjistil, že Pugovkin v ní napsal různé kritické poznámky, které se týkaly popisu kožeši. Chtěl ji zase odložit, když spozoroval, že jeden list se v ořízce knihy liší barvou. Zatímco ti ostatní listy byly bílé, tento byl zažloutlý. Věren své zásadě, nenechat ani nejmenší příznak bez počinutí, listoval, až onen odlišný list našel. Sotva na něj padl zrak, překvapením tiše zavízdl. Měl před sebou list z knihy Pugov Puškinových básní. Četl Šadájevovi. Věř, soudruhu, že přijde den, kdy Rusko střese těžký sen a vzplanou nad ním nové řády tu v trosky chmurné samovlády lid vpíše značky našich jmen. Na téže stránce byla nakreslena malá mapka a napsány různé číslice a poznámky. Nebylo pochyby o tom, že se mu podařilo nalézt nejdůležitější list z ukradené knihy. Prohnaný Pukovkin jej vlepil do příručky o kožišinách. Byl tak vychytralý, že knížku nechal zcela otevřeně na psacím stole v přesvědčení, že nevzbudí zájem nepovolaných. Ale dopadlo to jinak. Příštího dne, když byl předveden k vyšetřujícím, stěžoval si, že jeho zatčení je protizákonné, ale najednou zmlkal. Úředník totiž beze slov položil před něho příručku o kožešinách v červené vazbě. Zděšení Pugovkina se rovnalo nedobrovolnému přiznání. A to po křížovém výslechu také konečně udělal. Nestatil však ani v této situaci svou mazanost a přiznal jen to, o čem se dovtípil, že je orgánům jí znám. Sváděl všechno na Šulgina a tím se zapletl do rozporů, které přivedly vyšetřující úředníky k přesvědčení, že zde běželo o organizovanou tlupu zločinců. Pugovkin z pochopitelných důvodů zamlčel, že přiměl Šulgina aby se pokusil odstranit nepohodlného dědice a tvrdošíně zapíral, že by něco věděl o záměrech Polesného. Bezpečnostní orgány se však nedali oklamat. Spojili se i hned s Aldanskem a nařídili, aby Šulgin byl zatčen. Přes vzdálenost a odlehlost bydliště Šulgina od krajského oddělení bezpečnosti došla za 48 hodin zpráva, že Polesný se vydal s výpravou na dlouhou cestu do neprobádaných končin tajgy. Zkušení pracovníci orgánu pochopili, že je nutno rychle zasáhnout a Šulgina ještě před dosažením konečného cíle výpravy zadržet. Tušili, že Polesný bude mít pomocníky, ačkoliv se Pogovkin zapřísahal, že o něčem takovém nic neví, jelikož veškeré plány na uloupení pokladu kul právě polesný. Lisičkin použil dopravního letadla do Aldanska, vyžádal si další dva příslušníky bezpečnostního sboru a s nimi pokračoval v letu do vertlovky malým letadlem zvaným Kukuruznik. K večeru přistáli na kolchozní louce, což vzbudilo živý zájem v zapadlé vesnici v Tajze. Místní obyvatelé běželi vstříc posádce letadla, a radostně ji vítali. Zatímco úředníci vyhledali předsedu místního sovětu, pilot provedl s dětí okružní let nad blízkým okolím vesnice. Předseda místního sovětu, Tit Andrejevič, poskytl úředníkům potřebné informace o výpravě i o Šulginovi, ale když si vyžádali zkušeného průvodce k Surunganským horám, pokrčil jenom ramen. Udíveným úředníkům vysvětlil, že v celé vesnici se nenajde člověk, který by se odvážil tuto cestu vykonat, pokud nezamrznou zrádné bažiny a močály. K Srunganským horám se ostatně žádný místní lovec nikdy nedostal, kromě starého Orlova. Snad by mohl Lisičkinovi a jeho podřízeným poradit. Úředníci pochopili, že pro následování Šulkina bude obtížnější, než si představovali, a proto navštívili starého lovce. Když se dozvěděli, že byl nejlepším druhem Ivana Fomiče Feklistova, zasvětili ho do podrobně do celé záležitosti, kterou ostatní částečně znal od Olega. Kmet zprásk ruce, neboť se nedomníval, že by Pugovky a Šulgin mohli klesnout až na úroveň zločinců. Vyslovil názor, že Šulgin nemohl být sám výprve nebezpečný, neboť Čižov, Jemenka a Starobor jsou zkušení lovci tají, kteří se nenechají ani oklamat, ani nesednou Polesnému na jako hejlové. Nevylučoval však možnost, že Polesný má pomocníky, neboť šlo-li o organizovanou tlupu, pak se její úmysly mohly uskutečnit jenom v tajze. Nahlédl, že by bylo radno co nejrychleji výpravu varovat a věděl též o spolehlivém průvodci. Byl jim strýc Jemenky, Bojgano, tunguský lovec, který žil v malé osadě Evenků a řídil živočišnou farmu Tunguského družstva. Byl sice u sulunganských hor jen jednou, a to v zimě, ale v daném případě by se snad dal přemluvit, aby cestu vykonal i nyní na je podzim. Předseda místního sovětu vyslal za ním jezdce. A když se pozvaný večer dostavil, vysvětlil mu Orlov od Žide. Bojgno váhal podniknout tak nebezpečnou jízdu do odlehlých a neprobádaných koutů Tajgy, kde všeho všudy byl jednou a ještě k tomu v zimě na lovu sobolů. Vysvětloval, s jakými těžkostmi a nebezpečím je spojena jízda v bažinatých úsecích tajgy, v hustých porostech, stržích i na lesních hřbitovech a teprve když uslyšel, že výprava celou projetou cestu řádně označkovala, souhlasil provést příslušníky bezpečnosti do blízkosti Surunganských hor. Vyměnil si ale, že výstup do hor podniknou úředníci na vlastní nebezpečí. Pozdě v noci bylo všechno ujednáno, z Kolchozu vybráni tři dobří koně, a příštího dne vyrazila skupina z Vrtlovky, aby po namáhavé a rychlé jízdě bez zvláštních příhod dorazila do Surunganských hor v pravém okamžiku. Jízdu jim uzna usnadňovalo značkování, nikde se zbytečně nezdržovali a proto se jim podařilo vykonat cestu za šest dnů. Zkušený lovec během jízdy podle zanechaných stop poznal, že výprava byla sledována dvěma jezdci, kteří k ní nepatřili a zřejmě náleželi k zákeřnické tlupě. Byli tedy připraveni kdykoliv se s nimi setkat a nebyli paní pranic překvapeni, když se jim podařilo dvojici zastihnout v okamžiku, když se hlučně svezli s kamením na horský palou. A nebyl to nikdo jiný, než společnější Šulgina, Čuvajev a Arbuzov. V táborovém ohni plápolala polena. Rožavený popel sálal a čajník vesele kloktal a odfukoval. Každý z nás vypil po vydatné večeři alespoň sedm čálků šaje. Málo kdo chtěl víc, ale čajník zpíval svou příjemnou píseň dál. Seděli jsme kolem táborového ohně, a vzájemné vysvětlování přivádělo nás v střídavě do údivu. Olek předal pak písemné přiznání a závět Šulgy na Licičkinovi, který se naklonil k ohni, aby mohl lépe číst. V tom okamžiku, kdy oči všech byly k němu obráceny, vyskočil Čuvájev, jež seděl se svými kumpány opodál a vytrhl mu papír z ruky s výkřikem: Zrádný had nás udal!, roztrhl listinu a hodili do ohně. Ozvali se výkřiky. Lisičkin bez ohledu na nebezpečí popálení ruky rychlým hmatem do oně zachránil, co se dalo. Spola schořelý kus Šulginovi závěti. Zatím se vrhli dva ostatní členové bezpečnosti na Čuvájeva a bez dalších okolků ho spoutali. Arbuzov také vyskočil, ale starovor ho uchopil za, lotek, za loket a přinutil znovu usednout. Neudržel se přitom výhrůžného upozornění. Ještě se hneš a zakroutím ti krk jako housetí ty lotře. V jeho tváři se objevil tak zlobný výraz, že se zločinec schrbil, jako by se obával, že přistíbená výhruška by mohla být uskutečněna. Bědoval, že byl sveden, že se bál půgovky, na který mu hrozil udáním za Staré říchy, když se nezúčastní plánované akce, a tvrdil, že na Olega v kamenném žlebu nestřílel, ale že to byl Čuvajev. Já jsem špatný střelec a na člověka bych vůbec nemohl zvednout ruku. On, tento chamtivec, mě přemlouval, abychom měli dále, když jsme se sotva živí vyhrabali z močálu. Co jsem učinil, k tomu se přiznám. Slyšte, občané, přiznávám se, ale žádný pokus o zavražený feklistova nemám na svědomí, věřte mi. Spoutaný Čuajev pod dojmem slov svého kumpána v obličeji téměř spopelavěl a jen slov zlobně zasyčel. Ty zbabělá smije! Tím ovšem nepřímo potvrdil pravdivost jeho tvrzení. Na to se ozval Čižovův hlas. Hluboký, vyhrůžný a bez lítosti. Můžeš mluvit o štěstí, chlape, že jsou zde úředníci bezpečnosti. Jinak bych tě soudil podle zákonu tajny za star ze starých dob do kterých to vražedné přepadení patří. To by nebyla kulka do hlavy, ale pro vás na krk a na ohebnou větem v Rázem nastalo ticho. Jen polena v ohni popraskávala a čajník pil neúnavně svou bublavou píseň. Příštího dne jsme se vydali na zpáteční cestu do Vertovky a v horách zůstal jen Olek, Tamara a Jemenka, než sem přijdou další spolupomocníci s potřebnými nástroji a přístroji a nářadí. Roušení bylo krátké a srdečné. Olek mě objala a řekl, jsem vám povděčen za mnové. A kdo ví, zda bych bez vás byl dnes tak šťastný. Tak, nashledanou v Leningradě. Tamara souhlasí s tím, že se tam bude konat naše svatba. Tamara přikývla a podala mi mačky ruku. Očích si jí zacpítili slzy, a svezli se jí po tváři. Jedna mi padla na ruku. Tamaro, dal jsem se udiveně, proč pláčete? To si dívka přejela rukou po obličeji a s úsměvem řekla, to z velikého štěstí. Čím více jsme se blížili k vrtlovce, tím nejrovoznější byli oba zákeřníci. Čuvajev v zalitě mlčel, ale v jeho očích blízkaly malé jiskřičky hněvu. Arbuzov vzdychal a neustále dokazoval, že se zúčastně zločinné výpravy jen ze strachu před Pugovkinem, který podle něho byl satanem v lidské podobě. Do Vrtlovky nám zbývaly již jen dva dny cesty, kdy jsme přenocovali u bezejmené říčky. Byli jsme celé dny v sedle, odpočívali jsme jenom v noci a proto jsme byli překvapeni, proto, proto jsme byli pořádně unaveni. Podle všeho trpěl namáhavou cestou nejvíce čuváje. Sotva slezl z koně, šval, svalil se jako špaleka a usnul. Když jsme ho budili, aby se najedl, něco nesrozumitelného zabručel, obrátil se na druhý bok a spal dále. Během noci se příslušníci bezpečnosti střídali ve stráži, ale tentokrát se uvolil starobor, že je vystřídá. Přecenil však svou odolnost vůči spánku a na chvíli si zdřímnul. Když se probudil, zjistil, že čuvá je v chybí. Zřejmě únavu jen simuloval. Využil spánku starobora a uprchl. Nespolehlivý strážce stropil tak hlučný poplach, že jsme se okamžitě vzbudili a každý z nás sáhl po pušce. Když nám rozčelně vysvětlil, co se přihodilo, sklidil od čižova dlouhou řadu jadrných jmen, která vesměs pocházela z říše domácího bravu a jeho divokých prarodičů. Noc halila ještě tajgu do neprůhledné tmy a nemělo smyslu zahájit pátrání po uprchlíkovi, který si k útěku vybral nejlepšího koně, Staroborova. Ještě, že ti nevzal pušku pod nosem a pitlík s z kapsy, posmíval se Čižov. Lisičkin přivyčítal vinu zase sám sobě, neboť neměl prý přenechat dozor Staroborovi, který za, zlomčín, za zlošince neodpovídal. Ještě před svítáním jsme seděli na koní, zatímco Starobor, čižov a bojgno pátrali po stopách uprchlíka. Za několik hodin usilovného stopování zjistili, že Čuvajev si vybral cestu přímo na jich. Kam měl namířeno, nedalo se odhadnout. Byl však bez zbraně a bez potravin a byl tedy nucen objevit se mezi lidmi. Jeho zadržení tak bylo otázkou jenom času, pokud všechny místní sověty nebudou o útěku Čuvajeva úředně spraveny. Zbytek cesty uplynul již bez dalších příhod a druhého dne jsme konečně dorazili do Vertlovky. Úředníci bezpečnostní služby odjeli ještě téhož dne s Arbuzovem na železniční stanici, aby se co nejdříve vrátili do Irkutska. Ubytoval jsem se u Čižova, ale vyhledal jsem i hned starého lovce Rodiona Rodionoviče Orlova. S velikým zájmem vyslechl mé vyprávění, a když jsem končil, projel si rukou bílý plnovous a podepsal si bradu. Chvíli mečel a hleděl mi upřeně do tváře. Pak zvážnil a s důrazem pravil. Tenká vlákna pavučiny starých dob opředla poklad Ivana Fomiče, ale pavouk Pugovkin se chytl do pevnějších sítí, nežli li předl. Náš lid nezná slitování se zločinci a bude se Čuvajev skrývat v Tajze, pak zahyne jako každý, kdo si prohřešil proti jejím zákonům. Za chvíli se Orlovova tvář vyjasnila, mávl rukou, jako by odháněl do těrní hmyz a prohlásil. Nemohu ani věřit, že by se moje vybíravá vnučka tak horrem pádem zamilovala do Olega, ba i podvěnec s ním spěchala. Ale jak vidím, vymyslet si můžeme jen to, co je pravděpodobné. Ale to co je nepravděpodobné, se pak stává. Ani ve snu mi nenapadlo, že mě dvě mňoučata na stará kolena zpřízní s mým dávným a vzácným druhem Ivanem Fomičem. Před odjezdem do Leningradu jsem znovu přišel ke starému lovci. Siskl mi ruku a objámně. Hlas se mu poněkud třásl, když řekl. Jeďte, chlapče, a nezapomínejte na nás žijeme v Tajze, daleko od Leningradu. Ale co dnes pro lidi znamená vzdálenost? Když se vám zasteskne po našem zeleném moři, v kterém se zažil za šest týdnů více než jiný za celá léta, sedněte do letadla. Budete nám vždycky vítán. A co mluvím, musíte sem přijet. Vždyť pro vás roste tam u Surganských hor váš ženšeň, váš kořen života. Nikdo jiný než vy jej nesmí kostěnou lopatkou vykopávat, až ovšem doroste. Ano, až doroste. Ale kdy to bude? Snad za. Stařec mě přísně přerušil. Nález se kořenu se musí vrátit dříve, než kořen doroste. Tak je u nás zvykem. Ale nebuďte překvapen, až mě uvidíte v Pitěru, když jsem totiž vnučce slíbil, že rozhodně budu na její svatbě jestli se vůbec takového zázraku dožiju. Nestála totiž vůbec o muže. A víte sám, slovo není pták, nikam neuletí. A co je slíbeno, to platí. Tak tedy naschledanou u vás v Leningradě. Na brzkou schledanou, Rodione Rodionoviči. Před domem stály koně a netrpělivě frkali. Sotva jsem usedl vedle Petra Andrejeviče Čižova dovozu Vesele zařechtali a dali se do klusu. Když jsme vyjížděli pod zelenou střechu tajgy, ohlédl jsem se a před domem stál starý lovec Orlov a Čiževův bratr Tit Andrejevič. Mávali rukama a zdáli ještě znělo Nashledanou a šťastnou cestu. Takto skončila, vážení přátelé, kniha skvělého spisovatele Rudolfa Luskače od Kaslovce tajgy. Rudolf Ruskač napsal ještě několik vynikajících knih o lovu, o rybaření, o přírodě, protože prošel s puškou a udicí v ruce celou ohromnou ruskou zemí. Nelze o Rudolf Ruskači říci, že byl komunisticky za v podstatě oblbnutý. To, co tady píše v a ty knihy, kdy psal ty zkušenosti, zážitky, které popisoval, tak se staly za první republiky. Mezi lety 32 až 30, až v podstatě až 40, do té doby, než vypukla druhá světová válka, protože po celou tu dobu byl jako vysanec lesní inženýr, žil v Rusku a stavil tam lesní závody, především pily. Potom, když se začala v Buzuluku formovat Československá armáda v Sovětském svazu, tak Rudolf Luskač byl mezi prvními, který se tam přihlásil. Byl přijat a protože byl z první republiky, z Československa, důstojníkem, tato hodnost mu byla jak svobodovou armádou, tak i sovětskou armádou, která to musela v podstatě ty naše hodnosti potvrzovat, protože jsme byli podřízení jejich velení a po celou dobu války Rudolf Huskač fungoval jako velitel autorot. To znamená, že on to byl, kdo zajišťoval dopravu proviantu, dopravu munice, veškerou dopravu nutnou pro frontu. Byl to on, kdo po smrti dvou řidičů zásobovacího vozu u Dukly Naším dělostřencům pod palbou německých minometů dovezl plný nákladák dělostřenské munice. Přičemž věděl, že jediný zásah do korby nákladňáku by byla jeho okamžitá smrt. Neváhal, dovezl tam, vrátil se a přivezl tam i druhý nákladák s municí. Tak to byly jenom takové příhody, které popisoval v dalších knížkách, no a nakonec protože všechny své knížky doprovázal fotografiemi. Kniha od Kaslovce Tajgy výjimkou, já ji tady mám, a kterou jsem dostal od svého otce ke svým osmým narozeninám a přečetl jsem ji celou. Tak to je jediná kniha vydávána v roce 59, která není ilustrovaná fotografiemi pořízenými Rudolfem Luskačem. A v jedné té své knize, myslím, že se to jmenuje Revír bez hranic, popisuje svou cestu z Buzuluku do Prahy a je tam řada fotografií a poslední fotografie je, jak Rudolf Luskač v uniformě československého kapitána sedí v džípu na Karlově mostě, když v 1945. roce přijel do Prahy se sobodou armádou. Někdy v budoucnu, protože mám několik těch knížek, tak někdy v budoucnu budu samozřejmě tyto knížky číst. A teď jsem na vahách, vážení přátelé. Jestli mám číst velmi zajímavou knihu, teď jako na nedělní podvečer, je to zajímavý spis o obráncích tehdejší spis o obráncích Vídně, kdy se naposledy Evropané spojili a porazili Turky při snaze ovládnout Evropu. Osmany, tedy muslimy. Jak vidíme, ten teď letos to neumějí, v současné době to neumí Evropané. A nebo jestli mám číst knihu, kterou ještě, knížku, kterou ještě nemám dopsanou, to bych musel průběžně dopisovat. Ta se jmenuje Kouzlo vodních pár. A v této době, nedobré době, je to knížka o tom, o nádherné přírodě, o zážitcích při rybaření, o dobrých kamarádech, o mezilidských stazích. Je to knižka oddychová. Je to na vás. Byl bych rád, kdybyste mi dali nějak vědět, jestli chcete, abych četl knihu o obráncích. Je to současná kniha, to znamená, je to kniha plná náboženství, protože to psal mnich, ale je to zároveň kniha, která, nebo ona není velká ta kniha, která jasně ukazuje, co se to tam dělo, je to česká stopa při obraně Vídně. Dejte mi vědět, Abych se rozhodl, kterou z těchto dvou věcí zdali čeští obránci Vídně, anebo kouzlovodních pár. Dejte mi na maily, SMS-kami, dejte mi vědět. No a já se rozhodnu podle většinového názoru. Tak, teď si pustíme do 19. hodiny pár písniček a v 19. hodin se. Vrátíme hluboko, hluboko do naší historie, hluboko, hluboko před narození Krista.